Dobrý den, jmenuji se Alžběta Jungrová a jsem fotografka. Živím se fotkou 24 let v současnosti. Fotku jsem vystudovala na střední průmyslové škole grafický a potom jsem nastoupila do novin, kde jsem pracovala v průběhu 10 let prvních. Potom jsem začala jezdit po světě a dělat reportáže na zakázku a před nějakýma 7-6 lety jsem skončila a začala jsem se živit čistě komerční fotkou a dokument teď už dělám spíš pro sebe nebo dělám věci, které mě zajímají a dělám je dlouhodobě, časozběrně, což mi samozřejmě umožňuje to, že mě živí komerce a pak mám na ty projekty čas a prostor. Já jsem nadšená, že jsem mohla být jeden z fotografů, který vedou masterclass pro český centra. Je mi velkou ctí a jsem ráda, že se přihlásilo hodně lidí, který použili můj hashtag, abych se k tomu dostala. Ráda bych prošla úplně všechny, každýho. A vlastně jsem překvapená, jak dobrá byla ta úroveň těch věcí. Takže já tady začnu Buddhaha, který dával, nebo která dávala, tady těžko odhadnout, věci z Hongkongu, v souboru Hong Kong is not China, což jsou protesty, jsou to vždycky celý story, což já mám ráda, že to není jedna samostatná fotka, ale dává tam těch fotek za sebou třeba 10. Já si myslím, že samostatná fotka funguje jenom ve výjimečných případech, ale že většinou toho dokumentu a reportáže to musí být příběh, že ta jedna vytažená fotka nikdy nestačí, aby něco se odvyprávilo. A ty fotky jsou na skvělý úrovni. Tady mám Victoria Galik, která naopak pracuje, není to dokument, co jsem dávala takové věci s rosou, ale je to hodně postavený na nějakém světelném efektu, což se mi moc líbí a pracuje tam s nějakým ranním brzkým světlem, což samozřejmě to východ a západ je základ, a kdybych mohla, tak fotím jenom při východu a při západu, protože to světlo je nádherný. Tady jsem našla Teresa Kopp ze série Krajina posedlá tmou, což mě bavilo hodně. To je takový hodně jako současný, mě to vlastně hodně baví tyhle ty subjektivní, já bych řekla, že takový hodně subjektivní dokument, který ukazuje ten život přímo toho člověka. Je to takový jako deníkový záznam, což, jak jsem říkala, je mi blízký. Mudrová Nikol tady dávala, tam bych asi chtěla, jo, něco z divadla, z Damu. Takový hezký, moc hezký divadelní fotky, mě to trošku připomnělo Drtikola zpátky. To je v ČBčku. David Stejskal, který tady do toho implantoval takový jako moodový akty, tak tady se mi líbila hodně fotka. Tak to je takový náladový a pracuje tam s těma průhledama a světlotma. Martina Koupková, tak tady se mi strašně vlastně líbilo práce se světlem na této fotce, že to je takový jako polotmavý a vystupují z toho jenom ty kontrasty, není to postavený na tom západu východu, což je taková ta nejjednodušší verze, jak jít po tom jako hezkým světle, ale tady je právě naopak pracuje s takovou už skoro tmou. Tak to bych určitě pochválila. A pak tady I am a dream jsou takový ženský portréty, kde je super třeba vybraná ta modelka. To je další věc, strašně záleží na tom subjektu, který fotíme, nebo který člověk fotí, si vybrat, aby ten člověk byl zajímavý pro něj, aspoň minimálně, a pak už s ním pracuje jakoby nějakým způsobem, kam ho doposouvá do toho. Jo, a tady třeba zrovna dávala černobílou a barevnou. Já třeba nikdy nechápu smysl, proč dávat černobílou a barevnou. Tam jako vždycky jedno funguje líp, za mě určitě tady v tuto portrétu barva, než to ČBčko. Takže to je přesně ten edit, který vlastně jsem říkala, že je nejdůležitější, jakože vlastně trošku ztrácíme v tom množství těch fotek, které vytváříme. Že vlastně se trošku ulejváme tím, že dáme radši ty fotky v obě, aby ty lidi jako, aby si vybrali vlastně sami, ale to není v pohodě. My jsme ten autor, který má si stát za tím věcma, proč to tak je a proč tak dělá. A vybrat tu jednu finální, protože pro ty lidi pak je podle mě strašně náročný procházet kvanta věcí, které vlastně my sami si nedokážeme rozhodnout, která je lepší. My jsme před 2 rokama založili skupinu 400 ASA, která pracuje vlastně s dokumentem a s dokumentární fotkou. Chceme vytvořit platformu, která by se měla zaměřovat i na mladý nadějný fotografy. Otevřeli jsme teď galerii na podzim, která by měla dávat prostor i mladým nadějným fotografům, kde by mohli prezentovat svoje věci, protože já si myslím, že je hrozně důležitý v tom dokumentu. Za prvé český dokument je skvělý, máme tady neuvěřitelný jména a udržet tu hladinu a vlastně, ale přesně i říkat jako těm, vychovávat tu novou generaci, trošku jako se vytáhnout z tohohle utápění se v tom množství.
takže samozřejmě chceme pomoct, zvažujeme udělování grantu na rozpracovaný projekt, takže bychom i tímhle způsobem vlastně nějakým způsobem chtěli dál do českému dokumentu pomáhat. A to je asi všechno. Já chci moc poděkovat za to, že jste se zúčastnili, za to, že jste to sledovali. A chci poděkovat českému centru, všem českým centrům a třeba se uvidíme někdy brzo. Díky.